Ahoj, já jsem Multidiska, vítám vás u mého dalšího videa a dnes tady máme video ze hry OMSI 2. Právě se nacházím na místě, kde se shromažďují autobusy dopravního podniku Praha, což znamená, že se nacházíme, sakra fix, ty to tady nějak švyknul, v nových Butovicích a pojedeme linku 780, která spojuje Nové Butovice a Galerii Butovice. No, říkáte si možná, proč to točím znovu, proč si jedu znovu tuhle linku. Je to z toho důvodu, že jsem si na to vybral autobus, který na to úplně nejvíc padne. Předtím jsem to jel s Irisem nebo s Karosou, kterou vlastně vidíte přede mnou, právě odjíždí. A pro dnešek jsem si vybral Ikarus, který je takovýhle prdítko malý, je to fakt luxusní autobus a úplně na to linku pasuje. No, já mám za chviličku odjezd, což znamená, že já to nahodím. Je to automat. Autor prohlášuje na internetu, že to je nedodělaná verze a že na ní asi pokračovat nebude, ale já si myslím, že je to dobře zpracovaný a nevím, jestli tomu něco chybí. Já jsem si nevšiml ničeho, že by něčemu chybělo, prostě nějaká věc tam. Nastavíme tam, jo, tady chybí jedno číslo, prosím vás, jo, tak se natrávejte bacha, až budete zadávat linku. Takže 780 0 jaj 2, nezabijte mě, prosím. Zpracování, jo, dobrý. Tak to nahodíme. Tak, teď mi možná padnou FPSka, protože se nahazují panely. To je normální, ale... Tak, mělo by to tam být. Nové Butovice, takže je to přesně jak jsem si říkal. Že to je přesně naopak, takže 780... 0... 1. Zpracovávání, takže by už jsme se trefili konečně. Jiný směr už tam není, takže bychom museli... Tak, už padají FPSka, dobrý. Tak, panely nahozený, Galerie Butovice, pěkně, kolik je hodin? Máme minutu do odjezdu. Sakra, tak jdem. Tak, můžeme vyrazit jim. Tady nám nic nejede. Dobrý. Jinak zastávky se tady musí hlásit pomocí Ctrl a nuly. Bohužel, jinak to nejde, takže to je možná jedna z těch věcí, kterou chtěl autor ještě dopilovat. Jinak jako vážně nevím, co je tady jinak jako špatného. Model mi přijde prostě celkově pěkný. Já jsem vám vlastně neukázal pořádně co. Já už jsem si to tady rozjel. Tak nabereme lidi, hned si ukážeme trošku interiér. Samozřejmě musíme používat zastávkovou brzdu, jinak se nám neotevřou dveře. To je samozřejmostí u městských autobusů. Tak, joj, teď to nám tak dobrý. Takže GB, že jo, Galerie Butovice. Co se týče interiéru, tak je pěkně zpracovaný. Pěkně se mi hlavně líbí tohle 100, když se podíváme, tak nám to vlastně tady ukazuje zastávky, odkud jedeme, co je to za linku, tady je teda tyč, takže to není vidět, a tady jsou další zastávky. Myslím si, že to je fakt pěkně popracovaný a jako tam chybí opravdu jenom detaily, to už nic jiného tam prostě nechybí. Takže 8.15, my teda už musíme vyrazit, já jsem trošku dneska nějaký rychlejší, většinou o tom říkám něco víc, ukazuju něco víc, ale oni se sem za chviličku naženou další spoje a my musíme vyrazit. Tak, běžte pane, a my jedeme. Za chvilku by měla jet 164, myslím, že na Bílou horu a 211 pojede za chvilku. Tak, no jak říkám, 164, 211 a měli bychom potom ještě potkat 235. Máme zelenou, to se nám hodí. Tak to tam pošleme. Aj, to stíhám. Zavřete oči, zavřete oči. Dobrý. Mám, furt tam byla zelená, to neřešte. Tak, tady máme taky zelenou. Jinak, zdá se mi, že takhle jízdní vlastnosti dobrý, ale přijde mi, že do zatáček to hrozně málo zatáčí, že ten volant nevytočí tak, jak potřebuju, takže vždycky musím hodně zpomalit. No, ale jinak to jede docela slušně. Musím říct, že jo, musím to pochválit. I zvuky jsou docela jako realistický, pěkný, dobrý. Takže super. Tady mě štve na týhle svých řežovatce, že když máme zelenou, tak najednou mají zelenou i chodcí a teď se mi tam všichni pustí, takže já stejně musím čekat. To mě trošku štve, tady na ty křižovatce, ale to jsem si stěžoval už, když jsem měl 235, myslím. Tak, tady budeme zahybat doleva, takže přejedeme tam. Linka má 3 minutky, takže jedeme i naspátek, aby to mělo 6 minutek, a ještě jsem tady vlastně řekl něco k úvodu, pak něco řeknu k závěru, jenom se mrknu, kolik je, super. A ať to má tady nějakých pár minutek. Já nedělám video, který má 3 minutky. Tak. Brzda, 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 brzda. Tak, za chviličku tam budeme. No, kolik vezmeme vůbec lidí? Já jsem ani nekoukal.
Jednu paní, on tam možná bude ještě někdo vzadu. Já nemám čas se na to podívat, už musíme jet. Tady je zelená krátkou dobu. Tak, tady to musíme hodně takhle vytočit, kvůli lidem v protisměru. Nikdo to neviděl, jedem, jedem, jedem. Paní byla ještě daleko. Tady je vlastně třicítka, jo? Tady bude zóna 30. Jo, tak už to vidím. Tak to zpomalíme na třicítku, povedeme. Třicítka je bohužel přes celý parkoviště, takže to nemůžeme rozpálit ti. Aspoň na těch 50. Tak, jede nám tam někdo? Nejede nám tam nikdo, tak tam jedeme my. Jo, máme, jo, jedna věc ještě možná, kterou by si myslím, že tady chtěl autor dopilovat původně, tak je, že nevystupují lidi, pokud neotevřete oboje dveře. Oni vystupují pouze zadníma, ale ty zadní, když otevřete, tak oni nevystoupí, nebo mě nevystupují. Já musím otevřít i přední a pak až mi teprve vystoupí. Ono možná teď si říkáte, proč se takhle furt nahýbám, jako jo, ale já mám tady takový provizorní studio a musím se tady nahýbat proti kvůli blinkrům, protože řídím pomocí myši a tady musím dávat přednost zprava vlastně. A musím se nahýbat, aby mohl pouštět blinkry. Tak, tady ta zatáčka, vybereme ji, dobrý. Pán nám tam nevede, tak je to dobrý. Tak, dneska nikdo nejede, jo, z parkoviště, to jsem rád. Ale ty si mohl počkat, pane. No tak ale jeď už. Jeď. Jeď, sakra. Ty vole, takovýhle miluju. Dobrý, mi řekni, jak tam mám projet. Díky, fakt. Proč tam nezajedeš teda, už se mi tam sereš. Ty vole, jestli ho vezmu. Obrubník ten se opraví, ale auto to neopravím jen tak. Dobrý. Tady jsme na hlavní, tak. A tady máme galerii Butovice, zastávku. Za chviličku tam zajedeme. Taťkon. Tak. Ukážeme si, jak se přehazuje teda linka, nebo tady spíš teda, jak se hlásí ty zastávky. No vlastně, ani na potřetí jsem se netrefil, nebo na podruhý, tady to vlastně nehlásí. Tady, jak se posouvá, takže, teď když to ukážu, třeba vystoupej, otevřu jenom zadní a paní myslím, že nevystoupí. A teď mi skočili jízdní řád. Ne, nevystoupí. Tak otevřu i přední a paní najednou vystoupí. No, a je fuč. Je to zvláštní, nevím proč. Možná to je jedna z ta chyba, kterou chtěl autor upravit. A nevím, proč mi tam svítí furt ta zelená. Tak. No, my to teda přehodíme, takže jak říkám, pomocí CTRL a nuly, když se podíváme sem, tak to... Za jak dlouho, až se to přemění, jo? Trvá to hrozně dlouho. Už by se to mělo přehodit. A furt nic. Stále čekáme. Jo, je to fakt docela tak na dlouho. Furt stále čekáme, až teď se nám to přehodilo. A to ještě padnou FPSka, protože se budou měnit panely. Dobrý Nazdar. den, Dobrý den, paninko. A už padají FPSka. Dobrý, už je to v pohodě. To je pokaždý, když se mění panely, to znáte z OMSI. Kdo hraje OMSI, tak to zná. Nové Butovice, přesně tak. Takže kolik je? 19. A my máme jet v 19 už vlastně. Tady je to trošku chybně. Pod jízdního řádu už je to v 19. Tyve, to se zavírá pomaličku. Tak, mám ruční brzdu zatáhlou nebo nemám? Měl jsem. Tak jedem. Tak, tady jedeme doleva. Končí nám 30. To je dobře. Brzdíme, pane. A jedem. Tak to rozpálíme, a tak to už nestíhám, to už nestíhám. To už bohužel nestihnu. Tak. Aspoň si ukážeme ten autobus, jak vypadá vlastně pořádně zevnitř. Tak, když se podíváme takhle, tak můžeme takhle jako z pohledu cestujícího. Je to udělané pěkně, líbí se mi tady, jak je hrozně moc těch kladívek na takový okýnka. Když vezmu třeba v karose, tak tam jich je asi 8 nebo kolik. Možná, že ani... Ježiši Kriste, nazdar. Možná, že ani ne. Takhle jsme měli pohled. A tady jich je na každý okýnko snad jedno. Tak, vy tam možná nevidíte, já tam vidím jeden pixel červený, takže vím, že ještě jet nemůžeme. A ten, počkej, už, oranžová a jedem. Tak. No vlastně to je z téhle linky téměř všechno. Teď už vyjedeme přes křižovatku nahoru, přes dvě světelné křižovatky a jsme opět nahoře v Butovicích. Tak, přejedeme doprava, tady vlastně pojedeme rovně. Dobrý, ten nás pustí. Tak. A jsme téměř tam. Máme, hele, máme zelenou krásně. Jo, ale už jede autobus.
A myslím si, že bychom měli pak potkat ještě jeden. Co ty tady vyvádíš? Jeď jako pusto, někdo ne. Jeď ty, šmůlo. Jeď. Ježiš, tak tam vjeď někomu, on tě pustěj. Tady máš kámoše, taxikáře. Chlapa, jedem, jedem. Šup. Jako zdržuješ i mě, no tak sorry, ale to jsme si teda fakt nedohodli. Je mi to blbý, ale on se tady zastavil jak blbec, opravdu zastavil jak blbec, to se jinak říct nedá. Teď to bylo prasecký, nedá se nic dělat. Tak, máme zelenou, pěkně, jeď to by si stih, to by si ještě stih. No, teď kvůli tobě musím brzdit. On neříkej, že pojede, už jsem se lehl, že pojede, tě. Tak, a máme ruční a počkáme. Za chviličku jsme tam. Tam nám letí letadlo krásně. Na letiště zřejmě, nebo z letiště. Já ani nevím, z kterého směru tady letiště, to fakt netuším. Tak co, pojedem už, pane. Jedem, jedem, jedem. Tak, už se tam blížíme, tam nevidíme z dálky probobus. Jejich krásný crossway probobusácký. Což už teda vlastně nějaký není probobus. Už je to taky pod Arrivou. Takže to, co tam vlastně vidíte, ty loga toho probo, tak to už taky není probo. Už tam mají normálně Arrivu. Můžete mi někdo vysvětlit, co to má zase Arriva za nový logo? Viděli jste to nový logo, co představili někdy v únoru? To je takový úzel, nebo co to má být, já nevím prostě. Jaký nový logo má být? Nevím, co si myslíte, že se asi furt budou každý rok předělávat autobusy, jako, na, jako, že se to nebude lepit, nebo já nevím prostě. Tohle to logo, co má teď Arriva, se mi líbí, a teď mají prostě zase nový, že budou vydávat, nevím prostě. Co si tam zase páni vymysleli. Tak, brzdíme a vyhodíme lidi. Každopádně já to ukončím, takže pokud se vám dnešní líbil, budu rád za komentáře, za odběratele a těším se na vás u dalšího videjka. Teď už bychom prostě jenom zajeli na parkoviště, že jo, a hodil by se mi jízdní řád. Takže já to pro dnešek ukončím, mějte se hezky a čus.